máme. Jedeme RZ Bystřička, start 80, pravá 1 přes. Jop. Něco hezkého divákům ještě řekni. Užijte si to tak, jak my. Užijte si to tak, jak my. Osmdesát, pravá jedna přes. A za ním znova 80. Horizont váže pravou 1 a 150. Horizont dvakrát mírně zleva skočí. Do vlásenky 40 brzda, levá 4, horizont řeš. Váže pravou 3 open. 150, pravá jedna dlouhá, konec přes horizont. A za ní je znova 150. Levá 2 přes horizont, vypust. Váže levou 2 dlouhou přes horizonty, ťuk 3, vynáší. Ťuk 3, vynáší 40, pravá 2 do levé 3. A 200. Probrzdí horizont dlouhý a 30, pravá 6 utáhne klouže. To je vončo, to je vončo, to je vončo. To je vončo. Pravá 6 utáhne klouže a to bude pravá na horizont středem. Ťuk, pravá 3 přes, neřeš a 70. Brzda, brzda, levá 5, neřeš. Pravá 3 dlouhá přes, konec 4 ostrá, čumí, horizont do levé a pravá narovná a všechno s pozorem teď bude. Pravá 2 dlouhá, do pravá 3 4 klouže na horizont, do levé 3 ostré přes, do levé 3 ostré přes, do levé 6. Utáhne klouže. 30, přibrzdi do levé přes 3, do pravé přes, pravá na horizont přes, do levé 2 řízni, 80. 50 a pozor, vše s pozorem, vše s pozorem, ťuk pravá 2, do ťuk levá, do pravá 3 přes, 50, brzda, brzda, pravá přes horizont, narovnává, že pravá 5, 30, oj, to je bordel, levá 2, 3, konec pro brzdě s bordelem, jo, levá 2, 3, do pravé 4 řeš, 40, levá 1 na horizont, do pravé, do pro brzdě levou a 30, levá 4 dlouhá, zůstaň přes, konec řízně, výjezd šerk. Pravá 4 ostrá do úzka a hned pravá 6, odboč. 200 rovnej, pěkně, pěkně renda, pěkně. Levá 2, 3 vypust, váže levou 3 dlouhou, konec pro brzdi zůstaň. Do pravé 4 rychlé, neřeš klouže. Pravá 4 rychlá, neřeš klouže. Váže levou 2 delší a 50 horizont mírně vpravo. Váže pro brzdi levá 2, do retardéru zleva. To jsou přesně ty brzdy. Levá zůstaň do pravé 4 full vypust a 60 keep left, pravá 2 3 dlouhá full vypust. Na brzda horizont left 20, pravá 4 klouže, pravá 4 klouže zůstaň. Váže levou 3 dlouhou vypust a 40. Přibrzdi do levé 4 5 rychlé klouže s pozorem. 300. Horizont váže probrzdi pravou 2. 60 a bude brzda, brzda, horizont do pravé 5, klouže, neřeš, čumí. Klouže, neřeš, čumí. 30, horizont do levé 4, neřeš, rychlé, klouže. Váže pravou 2, 3. A 150, pravá 2. 80, ťuk, horizont mírně zprava. 30, levá 3, 4, rychlá na horizont. 40, levá 2, 3, přes. Váže pravou 2 vypust a váže pro brzdi pravou 3 dlouhou vypust, utáhne 5, čumí, neřeš. Do levé. A 50 right. Dobře. Levá 3 přes a 200. Pro brzdi pravou 2, 20, levá 4, konec přes horizont narovná. Váže levou 3 dlouhou open. Do levé 2 přes a 120 left. Brzda, brzda, pravá 5, 6 přes horizont open. Do pravé 2 dlouhé, 60. Levá 1 přes horizont. Pravé 2 dlouhé teď, levá 1 přes horizont a 100 right. Probrzdi levou 2 dlouhou, konec 3 přes horizont, vypust. A 30, levá 4, 5 řízní, rychlá s bordelem. Bude tam bordel. 150, pěkně. Right, přibrzdi do levé, 3, 4 dlouhé, rychlé a 150 left.
přibrzdí do pravé, 3 dlouhé, neřeš, čumí, vypust. Konec, 4 ostrá, na horizont a 70. Pravá 3 vypust. Pravá 3 vypust, 30, pravá 5 široká, utáhne. Pravá 5 široká, utáhne teď, váže, probrzdí levou 4, do pravé 6 za, klouže moc. Do levé za, dopsaná voda, 60, levá 3 neřeš čumí, a 50, probrzdí levou 3, 4, do pravé 4 ostré, rychlé, váže levou 2, 3 dlouhou, dlouhou, a 40, probrzdí levou 1, 20, pravá 4, dlouhá, konec 4, 5, řeš, konec 4, 5, řeš, 70, horizont, váže pravou 2, do probrzdí levou 2, do pravé 3 ostré, klouže, 30, brzda, pravá 5, klouže, moc je tam megabordel dopsaný, megabordel dopsaný. Do levé 5, klouže moc, pravá 2 přes a levá 4, 5 dlouhá, neřeš, a 30, pravá 3, 4 ostrá řízni, a 90 rovnej, přibrzdi do levé 3 přes horizont, neřeš, váže pravou, do probrzdi levou 2 přes, a 30 brzda, pravá 3 neřeš, do levé 3, do pravé 3, 4 ostré, řízni full, a 60, pravá 2, do levé 3, na ťuk horizont, váže pravou 3, váže brzda, pravá 4 ostrá, rychlá, váže brzda, pravá 4 ostrá, neřeš, váže levá 4, 5, čumí, neřeš, do pravé 4 ostré, řízni full, do levé 2 na horizont, dlouhé, váže pravá 3 přes, a 60, brzda, brzda, levá 5, klouže, narovná do 5, ty vole, to je pofr, to je pofr. Do pravé 3 delší, konec brzda, pravá 4, do levé 5 za, a bude klouzat moc. Klouže moc. Přes, horizont, do levé 3 a 100. Pravá, probrzdě levá 2 přes horizont, 40, pravá 4, rychlá open, řízni, klouže, 50. Ťuk přes horizont, váže levá 3, 4, ostrá, klouže. Váže pravá 3, dlouhá, konec, probrzdi, utrafa 4, zůstaň. 20, probrzdi levou 3 přes horizonty, zůstaň. A 30, brzda, brzda, pravá 4, 5, rychlá klouže. 30, levá 4, 5, utáhne, dlouhá, klouže, neřeš. A 150, brzda, pravá 4, ostrá, za. Do levé 3 mezi, zůstaň. Pravá 4, ostrá, do levé vypust. A 40, brzda, brzda, klouže, levá 6. 30, pěkně. Brzda, brzda, pravá 6, zůstaň. Je přesně ono, vidíš to? 40, bylo perfektní, levá nahoru, na horizont, 50 brzda a pravá 4, delší, rychlá. A za ní je 100. Horizont do probrzdi, levou 2, 3, váže pravá 3, 4, dlouhá, dlouhá, konec utáhne na most s pozorem. Váže levou 2 a 200. Levá 2 přes horizont a 100. A na konci brzda, brzda, pravá 4, 5, klouže do úzka. Váže levou 4, 5 a výjezd bude klouzat. 200, pravá 2. Na konci je pravá 2, do levé 2. A zatím je 70 a retarder zleva. To je přesně ono, to je přesně ono. Váže levou. A 30, pravá jedna delší, konec 3, vypust. Váže pravou 3 a 50, horizont mírně zleva a 100 right. A přibrzdi do levé 3, 4 ostré na horizont. 120, keep right. A ťuk levá 4 ostrá řízni, rychlá. 120. Ťuk horizont do pravé 2, 3 dlouhé, konec 3 přes. Váže levou 4, 5. Děkuju, tak to si myslím, že byl dobrý sport, ty vole.